Piloti tohoto německého letadla se pokoušejí přistát na vídeňském letišti. Situace s palivem nevypadá dobře, ale letadlo není tak daleko od letiště. Ovšem náhle dojde palivo. Z letadla není teď nic jiného než obří kluzák. Dokážou piloti na runway doplachtit anebo havarují, což by se stalo nejhorší leteckou nehodou v Rakousku. Toto je příběh letu Hapag-Lloyd 3378. Psalo se 12. července roku 2000. Na mezinárodním letišti v Chaně bylo dopoledne. Let Hapag-Lloyd 3378 se připravoval na let z řecké Chanie do německého Hannoveru. Na palubu nastoupilo celkem 143 cestujících a 8 členů posádky. Letadlo, které cestující a členy posádky přepraví, je Airbus A310. Toto letadlo v roce 2000 už začalo být relativně staré. Sice poprvé vzlétlo v roce 1982 a bylo jedno z mála letadel, které potřebovaly pouze 2 piloty na letění. O 18 let později v roce 2000 už začal létat Airbus A330, o dost větší a palivově efektivnější letadlo, které nahradilo Airbus A310 u většiny aerolinek. A aerolinky, které stále operovaly A310, měly v plánu ji nahradit, ale některé zase ne. Jedna z těchto aeroliní byla Hapag-Lloyd, což byla aerolinka, která patřila německému lodnímu konglomerátu Hapag-Lloyd, který založil aerolinku v roce 1972. A let 3378 byl jeden z mnoha letů, které Hapag-Lloyd operovaly. Tento let by měl trvat přibližně 3,5 hodiny a bude pilotován 2 pilotmi. První pilot byl 56letý kapitán Wolfgang Arminger, který měl více než 23 000 nalétaných hodin. Toto byl nejzkušenější pilot ve společnosti Hapag-Lloyd. Ale druhý pilot, 25letý první důstojník Thorsten Ohr, byl nováček v Hapag-Lloyd, i přesto měl více než 2500 nalétaných hodin. Díky těmto 2 pilotům let zatím probíhal přesně podle plánu. Krátce před 11. hodinou raní Airbus A310 byl odtlačen ze stojánky. Po pár minutách letadlo zrychlovalo na runway a poté vzlétlo do vzduchu. Ale prakticky ihned po vzletu nastal problém. Když piloti zatáhli za páku, která by měla zasunout podvozek, nic se nestalo. Podvozek se nezasunul. Takže piloti zatahovali páku nahoru a dolů, aby se podvozek zasunul. Ale nic se nestalo. Podvozek byl stále vysunutý. Toto nebyla nejlepší situace, ale taky ne nejhorší, protože nezasunutí podvozku je sice neobvyklá věc. Ovšem to není důvod, aby se piloti vrátili s letadlem na letiště. Letadla můžou letět i s vysunutým podvozkem. Ale je tu problém. Podvozek vytváří velký odpor vzduchu, takže motory budou muset pracovat o dost víc, což způsobí to, že palivo se bude spalovat o dost rychleji. Piloti teďka budou muset zjistit, zdali s takto velkým spalováním paliva dokážou doletět do Hannoveru, anebo budou muset odklonit let na bližší letiště. Kapitán tím pádem nařídil prvnímu důstojníku, aby kontaktoval dispečera firmy a zeptal se ho na radu o nejlepším postupu. Zde přichází další problém. První důstojník zjistil, že dálkové rádio v kanceláři Hapag-Lloyd, které slouží na to, aby pilot a dispečer mohli komunikovat, nefungovalo. První důstojník teďka bude muset s dispečerem komunikovat přes ACARS, letadlový komunikační systém adresování a podávání zpráv. Toto komunikování přes ACARS bude trvat velmi dlouho. Mezitím autopilot stoupal s letadlem do své cestovní výšky 31 000 stop, necelých 9,5 kilometrů. Přibližně v tento čas kapitán začal zjišťovat, zdali dokážou doletět do Hannoveru. Toto zjistí díky počítači pro řízení letu,
Tento počítač zadá vítr, rychlost letadla, váhu, cestovní výšku a další řadu věcí do algoritmu, který vypočítá, jak rychle bude letadlo spalovat palivo. Z této informace počítač poté vypočítá, kolik paliva letadlo bude mít ve své cílové destinaci. Ale u tohoto vypočítání byl problém, protože algoritmus, který vypočítává rychlost spalování paliva, nezahrnuje to, že je vysunutý podvozek. I přesto počítač zjistil, že do Hannoveru letadlo nedoletí. Kapitánovi teď bylo jasný, že bude muset odklonit let. Ale kam? Toto potřeboval zjistit. A tak informoval prvního důstojníka o tom, že nemají dostatek paliva na let do Hannoveru. Tuto informaci poté první důstojník předal dispečerovi, který navrhl odklonit let do Stuttgartu. Ovšem piloti věřili, že tato destinace byla s největší pravděpodobností stále až moc daleko, takže navrhli Mnichov, se kterým souhlasil i dispečer. A ještě dodal, že pokud by Mnichov byl v nějakém bodě nedosažitelný, měli by odklonit let do Vídně. A tak bylo naplánováno. Letadlo by mělo přistát v Mnichově nebo Vídni a cestující by poté měli nastoupit na další let do Hannoveru, mezi tím, co se podvozek letadla začne opravovat. Následujících několik minut letu byly kompletně rutinní. Letadlo vystoupalo do své cestovní výšky 31 000 stop a piloti začali víc důkladně plánovat jejich rychlost spalování paliva. A to tak, že první důstojník vzal letový manuál a otevřel ho na stranu o prodlouženém letu s vysunutým podvozkem, kde se nacházel graf, který ukazoval na rychlost spalování paliva s vysunutým podvozkem v několika výškách, ze kterých nejvyšší byla 27 000 stop, což byla o 4 000 stop menší výška než jejich 31 000 stop. Když toto kapitán zjistil, usoudil, že graf měl maximální výšku 27 000 stop, protože byl pro letové plánování, ale ne pro vypočítání rychlosti spalování paliva za letu. Myslel si, že by bylo lepší důvěřovat počítači pro řízení letu, o kterém nevěděl, že nezahrnuje vysunutý podvozek do algoritmu pro vypočítání rychlosti spalování paliva. Toto znamenalo, že počítač bude ukazovat čím dál míň a míň paliva v cílové destinaci. Ze začátku se ukazovalo, že v Mnichově letadlo bude mít 3,3 tun paliva, což bylo o dost víc než legální minimum paliva v cílové destinaci 1,9 tun. Po několika minutách první důstojník udělal rutinní zkontrolování paliva, kdy zjistil, že letadlo spotřebovalo o 60% víc paliva, než bylo naplánováno. I přesto si piloti mysleli, že do Mnichova doletí. A mysleli si, že důvod, proč se rychlost spalování paliva zvýšila o 60%, je, že část stoupání, kterou před pár minutama dokončili, vždycky spaluje víc paliva než letění v cestovní výšce. Kvůli tomu pořádně nezjistili rozdíl mezi jejich výpočtami a počítači pro řízení letu na rychlost spalování paliva. Po dalších několika minutách piloti zkontrolovali palivo v cílové destinaci na počítači pro řízení letu, kde zjistili, že palivo kleslo o 1,2 tun, ze 3,3 na 2,1 tun paliva v Mnichově. Kapitán se teď rozhodl odklonit let do Vídně, kde počítač ukázal, že letadlo bude mít 2,6 tun paliva, což sice bylo o 700 kg víc než legální minimum, ale pro jistotu se kapitán Arminger rozhodl požadovat zkratky od řídící letového provozu, které poté dostával. Tyto zkratky měly zvýšit palivo v cílové destinaci, ale místo toho palivo zůstalo na 2,6 tunách. Toto i s klesnutím paliva v Mnichově by mělo varovat piloty, že něco není v pořádku. Přibližně v tento čas letadlo letělo na východ od záhřebského letiště.
piloti zde mohli přistát a ukončit celou tuto situaci. Ovšem kapitán stále mířil do Vídně, kde věděl, že Hapag-Lloyd je přítomný a letadlo se tam mohlo jednodušeji opravit. Toto znamenalo, že po několika minutách piloti vyčerpali veškeré zkratky, takže palivo v cílové destinaci začalo klesat. Po chvilce letění palivo kleslo pod legální minimum 1,9 tun. Kapitán teď měl hlásit palivovou pohotovost. Toto se nestalo. Místo toho požádal řídící letového provozu ve Vídni, aby letěli přímou čarou na runway 34 vídeňského letiště. Řídící toto kapitánovi povolil. Poté kapitán také požádal o přednost v přistání, což taky dostal. První důstojník si všiml, že kapitán nevyhlásil palivovou pohotovost, takže na něj naléhal, aby ji vyhlásil. Ovšem kapitán odmítl. Napadlo ho, že není žádný bod, aby přinesl stres jemu nebo aerolince, když tak jasně dokážou doletět do Vídně. Přesvědčil se, že za pár minut všechno bude v pořádku. Po pár minutách, krátce po 12. hodině, světla naznačující nízké palivo se rozsvítila. Situace teď byla o dost horší, ale kapitán stále nehlásil palivovou pohotovost. Ovšem v 12 hodin a 7 minut, 6 minut po rozsvícení světel nízkého paliva, kapitán konečně hlásil palivovou pohotovost. Ale ve svém hlášení řídícímu letovému provozu řekl, že doletí do Vídně v bezpečí a že nepotřebují vyslat záchranářské vozy. Situace s palivem se zhoršovala každou sekundou, ale piloti stále mohli něco udělat, aby bezpečně přistáli. Například mohli déle zůstat ve své cestovní výšce, kde se palivo spaluje pomaleji, a poté mohli jednoduše doplachtit na letiště s nejnižším výkonem na motorech. Toto se nestalo. Místo toho letadlo začalo pomalu klesat téměř 260 km od letiště. Toto znamenalo, že motory byly stále na vysokém výkonu, tím pádem spalovali víc paliva. I přesto piloti měli stále jednu možnost, kterou navrhl první důstojník 2 minuty po hlášení palivové pohotovosti. A to, že poletí do Grazu, což bylo město, které mělo letiště o 55 km blíž než letiště ve Vídni. Ovšem kapitán odmítl odklonit let do Grazu. Zdůvodnil to tím, že už byly srovnání s runway na letiště ve Vídni a terén ke Grazu by nejspíše spálil víc paliva. Ale piloti naštěstí začali posuzovat tuto možnost. Ovšem, když nemohli najít grafy pro přiblížení na letiště ve Grazu, rozhodli se pokračovat do Vídně. Toto znamenalo více stresu, protože jak letadlo letělo rovnou čarou do Vídně, palivo v cílové destinaci bylo stále menší a menší. Toto znepokojilo kapitána, takže poprvé v celém tomto letu se zeptal, zdali počítač pro řízení letu započítává vysunutý podvozek pro vypočítání paliva v cílové destinaci. První důstojník na toto správně odpověděl, že ne, nemělo by to zahrnovat vysunutý podvozek, protože to by vysvětlovalo, proč palivo v cílové destinaci stále klesá. Ale kapitán byl neochotný zvážit tuto odpověď. A tak první důstojník neochotně nechal problém na pokoji. Následujících pár minut letu byly relativně v pořádku. Ovšem v 12 hodin a 26 minut, stále 22 km od letiště, palivo v pravém motoru došlo. Pouze sekundy poté v levém motoru také. Z letadla teď byl obří kluzák, který nemá žádný výkon a pouze plachtí. Kapitán teď vysunul vzduchovou turbínu nazývanou RAT, což je malá vrtulka, která pohání některou elektřinu, kterou potřeboval kapitán na jeho přístroje.
A také pohání některé hydraulické pumpy, které jsou potřeba pro kontrolování letadla. Mezitím první důstojník hlásil mayday řídícímu letovému provozu. Poté se ještě pokusil nastartovat motory. Jako zázrakem se mu to podařilo, ale malé zbytky paliva poháněly motory pouhé 2 minuty. Poté letadlo bylo opět kluzák. Letadlo teď bylo až moc nízko a až moc daleko od letiště. S tím, jak rychle padalo, bylo jasné, že na runway nedoplachtí. Kapitán dělal, co mohl. Ovšem letadlo tvrdě přistálo na pole nacházející se 660 metrů od runwaye. Přistání bylo tak tvrdé, že levý podvozek se ulomil. Letadlo poté začalo klouzat po poli, levý motor se dřel o zem. Po chvilce klouzání letadlo narazilo do světel runwaye a ILS antény. Poté ještě klouzalo přes pojezdovou dráhu, za kterou se letadlo konečně zastavilo. Kapitán teď dal pokyn zahájit evakuaci, která neproběhla úplně nejlépe, protože členové posádky nedokázali otevřít přední levé dveře díky úhlu, ve kterém letadlo bylo. Pravé dveře se sice podařilo otevřít, ale nouzová skluzavka byla až moc vysoko, tím pádem nedošáhla až na zem. To ji udělalo nepoužitelnou. Nouzové východy ve prostředku letadla se podařilo otevřít, ale nouzové skluzavky byly opět nepoužitelné. Ta na levé straně se vyfoukla poté, co se propíchla o kus letadla. Ta na pravé straně byla odfouknuta větrem na trup letadla. Naštěstí zadní 2 východy byly použitelné, ze kterých všichni cestující sice v bezpečí unikli, ale dohromady 26 lidí bylo mírně zraněno během evakuace. Samotné letadlo bylo ve velmi špatném stavu, tak špatném, že muselo být odepsané z provozu. Po nehodě kapitán Wolfgang Arminger byl médiemi vítán jako hrdina, ale názor médií se hodně rychle změnil. Poté, co si vyšetřovatelé poslechli a prohlédli obě černé skřínky, které nahrávají zvuky v kokpitu a průběh letu na grafu. Rychle zjistili, že místo rapidní ztráty paliva během přistání, tak toto popsal kapitán, letadlo postupně spalovalo palivo až do přistání, kde došlo. Co způsobilo rychlé spalování paliva, které poté vyústilo v to, že letadlu došlo palivo během přistání, byl, jak už víme, vysunutý podvozek, který nešel zasunout díky matici, která nebyla správně nainstalována do pravého hlavního ovladače podvozku, což mechanicky zabránilo zasunutí podvozku. Toto byla věc, která přispěla nehodě. Ovšem vyšetřovatelé se poté obrátili na to nejhlavnější, co způsobilo nehodu. Piloti. Na začátku se pokusili zjistit, proč si piloti byli tak jistí, že počítač letadla určí správně palivo v cílové destinaci. Zjistili, že trénink, který piloti dostali pro počítač řízení letu, byl velmi omezený. Naučili se ho pouze používat pro definovaný soubor okolností a nebyli informováni o základní logice. Toto znamenalo, že piloti neměli nejmenší tušení, že počítač má algoritmus na vypočítání rychlosti spalování paliva a nevezme dočasnou rychlost spalování paliva pro určení paliva v budoucnosti. Takto funguje algoritmus pro určení paliva v autě. Kapitán si myslel, že takto funguje i v letadle, také toto řekl médiím. Předpokládal jsem, že systém řízení letu funguje jako palubní počítač auta, který také správně ukazuje dojezd, i když máte s sebou střešní nosič.
Také k tomu, že piloti nevěděli, jak funguje vypočítání paliva v počítači pro řízení letu, přispělo to, že v letadle nebyl manuál, který by vysvětloval, jak funguje algoritmus pro vypočítání rychlosti spalování paliva na určení paliva v cílové destinaci. Pokud by letadlo mělo manuál, který by toto vysvětloval, piloti by k němu měli přístup a zjistili by, jak funguje určení paliva v počítači pro řízení letu. Je tu ještě jeden problém. Když piloti vytáhli manuál a otevřeli ho na stranu o letu s vysunutým podvozkem, jedna věc chyběla. Manuál Airbusu má na straně o letu s vysunutým podvozkem instrukci, aby piloti manuálně zkontrolovali palivo, ale manuály Hapag-Lloyd tuto instrukci neměly. Výsledek tohoto všeho byl, že všechny kapitánovy předpoklady na začátku letu, že počítač pro řízení letu určí palivo v cílové destinaci správně, i když je vysunutý podvozek, nikdy nebyly zpochybněny. Teprve až pár minut před nehodou byly zpochybněny. Poté, co palivo v cílové destinaci začalo klesat, protože piloti vyčerpali veškeré zkratky, díky kterým palivo v cílové destinaci zůstalo na 2,6 tunách. Další věc, na kterou se vyšetřovatelé zaměřili, byla, proč kapitán pokračoval do Vídně, když bylo jasný, že letadlo má až moc málo paliva. Mohlo jednoduše odklonit let do Záhřebu nebo Grazu a zabránit nehodě. Vyšetřovatelé toto vysvětlili psychologickým fenoménem nazývaným subjektivně očekávaný úžitek. Toto znamená, že kapitán podvědomě vynásobil pravděpodobnost přistání ve Vídni, což bylo v jeho hlavě 100%, tím, jak dobrý je přistát ve Vídni, což řekněme je 9 z 10. Poté tyto informace porovnal se Záhřebem, kde pravděpodobnost přistání je taky 100%. Ale nebylo to tak dobrý jako přistát ve Vídni, takže řekněme, že to bylo 4 z 10. V kapitánově hlavě bylo jasno, odklonit let do Vídně byl lepší nápad než do Záhřebu. Ovšem jedna věc u kapitána byla špatně. Pravděpodobnost přistání ve Vídni. Nikdy neudělal precizní kontrolu toho, zdali ve Vídni dokáže přistát. Toto se vysvětluje dalším psychologickým fenoménem známý jako zaujatost pokračování v plánu. Toto znamená, že stres a pracovní vytížení, které kapitán zažíval v posledních minutách letu, vyústilo v to, že kapitánova obeznámenost se stávajícím plánem, jakkoliv byl objektivně nedosažitelný, pro něj měla větší cenu než neznámý alternativní plán, i přesto jakkoliv by mohl být lepší. Kapitánův důvod, proč neletět do Grazu, byl, že by nejspíše spálili víc paliva a ještě k tomu nemohli najít krafy pro přiblížení. Tento důvod byl objektivně řečeno nedostatečný. Paliva by v žádném případě nespálili víc než při delším letu do Vídně. A problém s grafama by se jednoduše dal vyřešit tím, že by díky krásnému počasí viděli runway Grazu na velkou vzdálenost. Díky tomu by jednoduše udělali přiblížení a přistáli. Kapitánův nepružný a úzký přístup k tomuto problému a jeho fixace na cestu do Vídně způsobila to, že když první důstojník řekl velmi pravděpodobnou věc, že počítač nezapočítává vysunutý podvozek na vypočítání paliva v budoucnosti, kapitán tomu nevěřil. Nebyl ochoten uvažovat o jakékoliv informaci, která by mohla zastavit plán, který již zahájil. Vyšetřovatelé se poté zaměřili na prvního důstojníka, u kterého si všimli, že jeho přístup k problému byl po celou dobu letu příkladný.
Šel nad rámec svých povinností, zůstal otevřený a vždycky přehodnocoval situaci. Neustále navrhoval alternativy, z níž mnohé, kdyby se řídily, vedly by k velmi odlišnému výsledku. Pokud by se kapitán choval jako první důstojník, s největší pravděpodobností by letadlo nehavarovalo na vídeňském letišti. Ale aby letadlo nehavarovalo, kapitán nepotřeboval příkladný přístup. Stačilo udělat checklist na vysazení 2 motorů. Protože předposlední instrukce na tomto checklistu je zmáčknutí tlačítka nazývaném Land Recovery Switch. Toto tlačítko umožní vysunutí klapek, což jsou zjednodušeně křídla, které se vysunou ze samotných křídel letadla a umožní pilotům doplachtit větší vzdálenost. Takže letadlo by doplachtilo až na runway. Pár lidí by se nejspíše zranilo a letadlo by s největší pravděpodobností nebylo odepsáno. Nakonec, díky nehodě letu 3378, řízení strojů posádky je nyní výraznější složkou letového výcviku a mnohem více se podporuje spolupráce a pečlivé řešení problémů. Piloti jsou také vybaveni manuály, které obsahují veškeré věci od výrobce a jsou vyškoleni s lepším pochopením toho, jak funguje jejich letový počítač. Airbus také nyní aktualizoval checklisty pro případy, kdy se podvozek nezasune a doporučuje pilotům, aby vynásobili hodnoty spotřeby paliva číslem 2,4 a nebrali v úvahu výpočty počítače pro řízení letu. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mi dát like. A pokud byste chtěli vidět ještě více leteckých nehod, určitě mi nezapomeňte dát odběr.